Takže můžeme, pane kameramane? Jo, ještě chvilku, já si tady něco nastavím a potom hned pojedeme. Já si to zatím zkusím. Takže, vážení spoluobčané, dovolte, abych vám popřel vše dobré, bla, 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 kraviny, kraviny, blbosti. Tady to je důležité. Kultovní maškarní lidový ples ve východočeské vesnici letos hostí zahraniční taneční skupinu, která slibuje nevídanou podívanou. Přátelé z východu vystoupí v neuvěřitelných tanečních kreacích. No tak to zní zajímavě. Takže pane kameramane, tady to balíme a jedeme se veselit. Hey!
To je fakt? To byl on, pane